Je 7:30 ráno, právě jsme s Petrem dorazili do kanclu, aby jsme tady byli jako první. Myslím si, že to bude zase nabitý den, máme tam spoustu schůzek. Vezmeme vás třeba na důležitý meeting do zásilkovny. Budeme se bavit o trendech na sociálních sítích v roce 2024. Budeme samozřejmě tvořit nějaký content. Zkrátka zase uvidíte, jak probíhá takový klasický den v social parku. Tak jdem na to. Vymažeš, já píšu. Vymaž hub. To musíte vědět, vy jde hub. Back to school. On měl ráno vyhotový. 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 Na druhou stranu. A ty jsi mě neměl. Naposled spíš. Dneska chybí. No vás někdo. Někdo se neomluvil, ale Jiří. Petě se omluvil. Petě se omluvil. A Jiří. Právě jsme skončili debatu, kde jsme řešili to, jakým způsobem budeme do budoucna vést náš contentový tým a bavili jsme se o takovém novém nastavení toho týmu a rozložení lidí v něm. V této chvíli se přesouváme do zásilkovny, kde sedíme s jejich marketingovým týmem a jdeme jim prezentovat naše nápady na jejich velkou kampaň, kterou spouštějí v druhém kvartále tohto roku. Takže tam ukáže, že hru Pokémon není zkusce. Čau, no, se života se nezažívá. Zpětně vánoční dárky, co jsme měli, jak jsme se nestihli v tom prosinci. Chtěla jsem mnou, jsou ty water drops do té lahve, ale to akorát vědní kalina. No tak krásně na únor, paráda. No. V tuhle chvíli nám šlo o to, jestli vůbec je to zajímavý nebo správný směr za vás. A pokud jo, takže bychom to potom rozvedli do nějakého budgetu, takže to je asi potom nějakou debatu po. Oba dva ty koncepty se nám jako líbily a určitě to směr, který super. Jako trochu jste se tak jako na předvíček, takže... Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak vypadal první social tip. Kristý jde natáčet social tip a takový fun fact, náš úplně první social tip se týkal právě tady té funkce na stories a ona pak přestala fungovat a teď už zase funguje, takže Kristý vám ukáže, jak se to používá. Pojďme si přidat příspěvek do stories. Jako druhou vrstvu si vybereme pozadí. Pozadí roztáhneme přes celou obrazovku. Tak, dlouze podržíme a nalevo se nám objeví pořadí vrstev. Přetáhneme dolů, tím dáme pozadí dozadu, umístíme ten příspěvek, kam chceme. A teď jako třetí vrstvu vložíme nějaký textový pole nebo třeba jen emoji. Dáme takhle přes post. Kdybychom chtěli emoji přetáhnout dozadu, tak zase stačí jen dlouze podržet a přetáhnout dolů. To byly vrstvy ve stories. Dejte nám vědět, jestli tuhle funkci už ve svých storyčkách máte. Čau Patriku, kam půjdeš na oběd dneska? Nevím, asi za barak se něčeho grilovat. Nevíš, kam bychom mohli dneska jít? Mohli bychom dát doporučení na tackáreň. Tam bychom mohli jít. Jak se to jmenuje? Tackáreň. Ale... Černý kohout, Patriku? Tak asi. To je Patrikův ultimátní tip na restauraci. Holešovice. V Holešovicích. Kluky, co si dáš? Já nevím. No, porce v pořádku. To je Patriku. Sníš to. Celým sazenky. Mám zase zobrát položíčku. Kluci z Prahy, pro vás vyzkoušeli další restauraci. Česká jídelna. A neblíží se teď nějak to Blue Monday, takovej ten nejsmutnější den v roce. Pondělí 15. ledna. Takže pokud koukáte na tohle video, v den, kdy vyšlo, tak by měl být nejsmutnější den v roce. Tím pádem není, protože jsme vám ho zlepšili tímhle videem. Je. Není zač. Za to chce like a odběr. Tak jsme šli na oběd a přitom se nám tady dělá jídlo. To je školní jídelna. Já jsem procházel různé stránky marketingové agentury zahraniční a oni vždycky dávají reporty, jaký budou trendy v roce 2024. A tak spíš jsem se chtěl jako pobavit. Často tam píšou návrat fotek a long form videí, AI, nákupy na sociálních sítích a DMs, hlavně teda na Instagramu a na Facebooku. Já se teda přiznám, že jsem nezaznamenal, že by fotky někam odešly, nebo že se mě vrátit.
No, tak spíš tak, že se spíš furt, ten hype, no. Že se furt jakoby zdůrazňuje, že videa, dělejte reels, abyste rostli. Mě taky, ale tak my to není jako i s věkem, no. Minimálně na TikToku si toho všímám, že prostě vyskakují jako 8-minutový, 10-minutový videa a vlastně mají úspěch, no. A potom taky hodně podle mě v minulém roce jeli takový ty fotodumpy, že prostě hodíš 10 posledních fotek, já nevím, z prosince. No, tak to, jo, a tak to jde pořád. No a to pojede podle mě taky furt, no. Takže děláme fotodumpy pro značky, to vypadá. Teď mě to taky napadlo, že prostě jenom vzít ten měsíc a prostě to... Je to strašně autentický. Je to top, no. AI, dříve. Téma to by ušitý na míru. Jistota. Chceš o tom, jak to využívat k naší práci. Pořád to je wow pro spoustu lidí, pořád se s tím dá pracovat jako wow post. Je to wow a ty posty většinou, který jako vidím na netu a jsou vygenerovaný AI, absolutně. Tak mají nejvíc jako lajků, nejvíc interakcí. Ale my nemusíme dělat jenom jako super cool, složitý posty, že tam jde o to, že vyfotíš prostě boxy s Pokémonama a necháš tomu dodělat různý pozadí. No, no. Dneska Štefy krásnou věc udělal, je venku asi minus 15 a tak vzal Pokémony a udělal jako, že jsou všechny ledovýho typu. Aha. Krásný post. A nebo kopy, využijeme to na kopy, že? ChatGPT a podobně. Já to používám docela dost. Skoro taky soukromý kreativku, že mu napadá. No jasně, že přesně. Tohle to domyšlení, to je kluk? Včera jsem mu psal. Jako, vy máte ChatGPT jako holku nebo kluka? Já to mám to, jako to. To chat? Nákupy na sociálních sítích. Ty vole, já jsem nakoupil přes Instagram tolik blbostí. Cokoliv se zmíním doma, tak pak začne se bylo reklama na to kupu. Jsou takový jako impulzivní nákupy, ne? Že vidíš livestream na TikToku, že tam někdo promuje prostě řasenku. Bude jich jenom víc, ale jestli se přijde český firmy, tak asi jo. A kosmetika určitě asi, že jo, to je na TikToku. Nemá na co čekat. Poslední tady mám priorita DMs. Z pohledu tvorby obsahu, možná víc než kdy dřív, bude záležet na tom, za jakým cílem tvoříte ten obsah. A že chcete, aby ho lidi sdíleli a aby ho sdíleli ve zprávách, protože to ten Instagram ocení. Všechny ty virální videa prostě vznikají tím, že se začnou sdílet, že jo? Ne tím, že se začnou lajkovat nebo komentovat. Kluci, na čem makáte? Já tady zapisuju feedback. A já dělám super, super videjko. Mám tady 3D telefon. A tady budou wallpapers lidí ze zásilkovny, kurýrů, Zboxů, Backmana. Ale to se dozvíte, až to bude hotový. Tohle musíš vidět, pojď se podívat. Já musím mé karty. Jako, já vím, že hodně lidí mívá otevřených hodně panelu, ale tohle je extrémné. A samý pracovní věci, takže dobrý. No to jo, tenhle ten prohlížeč mám jenom, to je jenom pracovní. Ty mám ještě jeden na ten. To nechceš vidět, to dobrý, to, tady to radši katnám. Pepe mi tady zrovna do Basecampu napsal, jestli bych mohl připravit video na YouTube náš. A je to making of z natáčení s Alzou. Takže to jdu teďka připravit na YouTube, no. Jo, to bylo, jak jeli do toho domova důchodců. Tady bude někde nešlo. Oni jsou jak ze sám doma. No počkej, nepojedeme přece s prázdnou. Takže tady máme takhle krásně připravený od Lukyho texty, název, popisek. Patrik nám tady připravil náhleďák. A já už to hezky pocukru jenom nahodím na YouTube. Dělal jsem vlastně něco? Ne. Ani už nebude chvíc. Končím. Oblice je tam zima. Chtěl ukázat takhle. Like, odběr, koment, čau.